Haló, kdo je tam? To je Valar? A je jo. Ok, jak se jmenuješ na louku a co máš za divizi? Gold něco a jsem prostě Valar. Je jo, dobře. Jak brácha, jste jako dost udělaný. Fakt? Píše, pořád, já nevím, se mu asi líbí tvůj humor, nebo nevím, co. Jako neznám moc ironii asi, ne, jakoby, nebo, já bych řekl, že nějakému celu. On je na svůj věk celkem jako chytrej, on jo? Proto nemá moc kamarádů mezi vrstevníkama. No, proto hraje hry. Okay. On je o ročník nebo dva, víš, teď nevím, o rok, myslím. Fakt, to je tak chytrej. A matiku má nějaký, nevím, přeskočil třídu nebo tak něco. Takže jako on rozumí těm ironickým sračkám, co občas říkám, jo, tvůj brácha. A jak to, něčemu jo, ale už jsem mu řekl, ať... Můžeš píču, a je rád, že tam nemá ban. Tak. Nějaká malá podpora. Kam jsem stát 2000 anonimní dono, není to úžasný? Jo, jako učitel s učitelským platem pláču, to jo. Uva. Tak to jsem si nechtěl zatím vysmát, sorry. Jsi bez. V řádku. Děkuju, ty jo. Anonymous. Jo, máš rád děti prostě. A spíš si říkám, že někdo musí předat těm deventům aspoň nějakou věc, neboli u Babiše. Mm-hmm. Ale běžím ti, teď nemá Ečko, tak bychom mu mohli. Jo, akorát tady Vejva, nech tu Vejvu asi přijít na turet. Mm-hmm. Můžeš teďka, no. Ale jsem docela daleko, no. Tak nic, no. Takové tak hodně lovu, jo, přičem, určitě. Musíme to rajvnout teďka. Určitě jo, kámo, jenom počkej až to, no, na dobrý moment. To řekni mi, jak na to, já tady ty divey moc. No, asi vem agro a pak zdrhni, nebo něco takového. Aha. Teď má Ečko, ale. Okej, dobrý. Ztratil dost Ečka, takže já budu mít ještě plát, takže... Dobré to je. Not bad. Fafa. No, Lici ne v klubsadě, jo? Mhm. A nemá Kikala. Napadli jsme Švýcarsko před jejich státním svátkem. Jo, napadli jsme Švýcarsko před jejich. Ale upřímně to nebyla dobrá volba. Dochází mi plyn a zima nezačala. Ježiši. Jo. Běžím ti, ale... Máš něco kudíma na flashy, nebo... Nemám. No, dobrý, no tak pošli asi. To vrtuje asi, no. Co ty to blokneš? Yep. Kůčko když tak, jo? Já zabiju. Jík. Nice. Asi mi dát Heralda teďka. Okay. Jako jestli to nemám Heraldem jednout. Jako jestli ho zabijem teďka, tak asi klidně, no. Já mám účko, takže můžem to. No. Jako, tak pojďme. Ok, dobré. To mě asi vypne ten Lysin tady, nebo co? To je dobrý, já to nechápu. No, já se divím, že jsem ho nedal, tyjo. Jsem bral Ignite, všechno jsem trefil, ale... On má Eclipse, tak můžu dát, no. On má Eclipse, Red Smite, asi jo, no. Asi to něco dělá, no. Mám mě asi prodávnout tady ten kokotko. Je strašně kempy, vole. Já nadbíhám mu. A tady je Lee Sin do píče. Počkej, mě spíš, ale? Další hru mám i bodíky. Flashl, obíháš ho? Už jako klidně jenom slouní něčím. Tady je. Tak teď mu pomohl utíct spíš, no. Jo. Jo. Nevím, pojem.
Nice. Asi můžu jít pro druhýho hrála, no, jestli chceš. A nebo utíkej drakovi, ale to asi nedávám stejně, no. Nic to je hrál, no. Oj. Vole, clean as fuck? Není vidět skoro nikdo, kromě Sindra. Vole, vážně? Tak mě se zajebe Aero otočky, že jsem zrovna tvůj redrangy. Nie, já. My když jsme tam šli, tak ta Sindra tam byla free a ta si vyrešla tady mimo prostě. Přemýšlela se mnou za paučko. Nejno. Aha. Yikes, nevím, jestli to vyplatilo. Možná jsem to neměl hantit až tak. Jsem tady ztratil vejmu nice. Kot. Pojďte však asi ke mně pomalu nějak. Jo, tady chci fightit. Jich víc, no. Ale my jsme silnější. Okej, okay, tady, jo, můžeme barona, můžeme barona. Jsou tři mrtví, si myslím. Aha, nebo takhle, no. Tak musíme se jenom asi, no. Teda, Syndru. No tak teďka, no. Jdeme. Lee jsem to trošku poslal, okay. Že šel bez nich. On půjde asi. Stan? Ne, terorista prostě. Nebudu srát. Okej, okay, nice. Tak klidně vypni tu red, no. Hore. No a už tady hantíme jako hovada. Trenč tam jako že sám. Nemá žádný ani samolér, kdyby. Syndru tady. To je smite? Ale jsem změnil agro. Někdo musí jít back. Aha. Ale co? Ty pičo, tak kolik toho mají, ale. Nevím. To jsou ve čtyřech prostě. Já nevím, jestli to nějak... musím běžet asi. Vždycky je jeden kokotko, co se nechá odchytit aspoň. Já už se to draka moc nemůžu, já mám tu. Skurvej, nejsem tu, ej. Co je ono, nevím. Ty pomoc nebo to dělat? Až to bude, až přijde blíž k tobě, no. Já ho zatím nahytovávám docela for free. Dávaj to, no. Teď to otoč dojin, dojin. Tak teď zkusu si smajtnout, no. Hezký, nice. Myslím. Ah, teda. Hej, posledníčko. Nalečko, no, hejzlo. Dobrý, no, teď můžeme asi pušnout mid, no, bychom měli, nevím, ale oni se mají vojvky, tak svině, no. Přijde ti, že ten Lee Sin hraje jako go. No ne, vole, to je smooth, jasně, vole, jo. Ten si se mě dělá půjde. Ale Lux pušuje, to je huge milion, jo. Piče, what the fuck, vážně? Řeš, co poslední item. Běžím tě, no, asi tak už. Ježiši. Hej, moc ty vole. Tu. To je špatným směrem. Tak finishujte, finish.
Jo, ta s ráma. Jo, to byste asi měli mít. To promiň, že jsem do začátku posral to. Ah, dobrý, dobrý. Jen ten level 3 gang, jakoby, jsme... měli jsme s ním počkat, no. Zajímavá hra, napínavá, dobré duo. Díky za hru. A jo, nemáš zač, tak jo, to by bylo. Tak se měj. Pozdravuj bráchu. Půjdu, bro. On se nejspíš dívá, ale asi tady je na mobilu, no. Ok, ok. Tak jo, měj se, čau. Čau. A můžeme, Rdek.